Don Panderas nás očekává. Prosím. Zdravím, Altio. Vítám tě. Posaď se. Tak povídej, jak je. Slyšel jsem, že obchod s kokainem už není co bývá. Obchody jdou pořád stejně. Ale já jsem se sem přišel jen tak popovídat, jako přítel s přítelem. Zajímavé. Povídej. Už jsi viděl nové Starousy? Ano. A docela mě překvapily. Hlavně je to, když se zjistí, že Finn je syn Luka Skywalker. Já to budu vidět až za týden. Omlouvám se. No. Myslím si, že... Už bych měl jít. Víno máš pěkně hustý. Neposlouchej. Nevíš, s kým jsi to zahrává. Jenny Beef to jen tak nenechá. Podej mi nulbu. Občas si říkám, že máš fakt štěstí, že jsi můj bratranec. Vaším cílem, agente 47, je zneškodnit samozvaného vůdce štítovského drogového kartelu Altia Panderase. Zadavateli zakázky nezáleží, jak Altio zemře, ale musí to být i hned. Člověk, který vyzradí hlavní pointu nových Star Wars a to, že Finn je syn Luka Skywalkera, musí neprodleně zemřít. Očekávejte početnou a vycvičenou ochranku, odhodlanou chránit svého chlebodárce. Přijímáte tuto zakázku? Čilány, co jsi to pro boha provedl? Já jako vím, že posloucháš Los Ortelos, ale tohle... Los Ortelos jsou můj život. Hejš! Dostaňte, co je hlav. Hajt, posu sama! Thank you.
Hrazně chceš zabít. Myslíš se, jak těla to máš? Tak tady se podívej do kámoře. No a sleduj, no. Tak seď mě zabít, sleduj. Co? Nečo! Ne! Ne! Zde je vaše odměna. 20 milionů, jak jsme se domluvili. In cash. Nesnáším spoilery. Thank you.